ve čtvrtek 13. června vyrážíme do Chorvatska. Dneska sraz ve Slavonicích. Naložit tromču a jedem. Neuvěřitelné, ale vešli jsme se do kufru. Teď už spustíme. Paráda. To je snad ještě horší než minule, protože minule vlastně za Boleslaví přestalo pršet a začalo být teplo, že jo? A teď je zima a prší furt dál. Hlavně, aby jim vyšla předpověď na Jadran. Po večeři. A dobrý to bylo, když teď jsem udělala. Vy, dobrý. No. A ten paterán Jo. Je pátek, 14. června. Jsme ve Slavonicích ráno. A vyrážíme dneska do Chorvatska. Do Krapiny. Google Break. Kolegové už tankujou. Jedem? Dobrý. Kouřit teda nebudem. Dám za chvilku. Jako můžete, ale... Ne, pojedem. A když tak zastavíme někde. Jasně. Pohodě. Hezkým. Jedem v téhle sestavě takhle za sebou, jo? Ne, ty jedeš první. Já první? No, jako poslední. Já jsem měl první. Jo, jeli jsme první. Asi jo. Tak jo, tak já si zapnu mapu. A tak že ona přijde třeba, dám tam 9 hodin, že já
kleine bufet, proto něco malého nepotřebujeme strádelnu. Tak ještě natočím jezero. Ale Guzina. No, tady už nic zajímavého. Ale kámo, ty jsi stovky dobrý. Ahoj! Čau! Počkej, jo mi uteč. Leni, pojď od toho, my to zvedneme. Pojď tam odsaď. Je tam, Jo. není rychlost? Mám brzdu přední. Je tam jednička, už je tam. Teď už tam je jednička. Pojď si na to, vypni si to, zapni si to. Místo, abys byl rád, že se mi nic nestane, tak mi nadává, že jsem tady. Ne, já jsem rád, že se ti nic... Já jsem ti řekla, že už sem nejedu. My jsme všichni rádi, že se ti nic nestalo. Mám to. Dobrý. Pojď, už běž pěšky taky. Ne, Ráďa to chytne. Tomu nic není. Já jedu dolů, ale ty za mnou nelez. Ty už to sedí, to je za rohem, víš. Sláva na zdraví, ale tu. Pojď sem, Leni. Tady jsme mi ulomili Seš dobrá. kejvátko. Jo, teď dobrá, to ti narovnáme. Koukej, pípam. No, vidíš to. Tohle stejně nepotřebuje. To srovnáme. Takže to je sobota 15. Vyrazili jsme z Google Tracku, jezdili jsme to všechno a dneska už bychom měli dorazit na loď. Jo. Šipky taky, tak jeden pojď doleva. Minus 44 minut, máš pravdu.
Ale my vždycky, to chce jenom hodit se do toho. A vyspat si. Ale dobrý, cítím se fajn. Jsme asi 50 km před Plitvicema. Sobota, 15. A nějaký Rakušáci dorazili. A další. A jedeme. Tak už jdeme zase jíst. Tak vidíš, je to Bistro Old Shatterham. Tady to píšu. Malé příště, teda jsme jezdili, jsme měli kámoše motorkáře kněze. Katolický kněz. Sloužil malé, teď nevím, jestli malé nebo mladé příště. Pak ho tam to teda vyhodili, protože farnost jako si stěžovala, protože tam brousil svoji uklizečku. Tak ho vyhodili, ale a ten měl, kromě toho, že teda jezdil na motorce, tak měl starého Mercedesa na značku MBK. Říkám, to je z Boleslavy, ne? A říkal, ne, to je malé příště Kosta.
Tak dobrý? Jsme zde. Pěkný počas. 20 jsem koukala, že bylo na dálnici. Ještě je 28. Ty Ráďo, mě zase ta navigace vedla různě. Neudělal jsem... Jako furt vede takhle. Jeden po té trase, jak si určil, jo? Tak to jsem rád. Sice je pravda. My teď jdeme do nějaký průmyslové zóny. Jo, to vidím. Jo. Tak jedem. Ne, že to necháme, ale tady odsaď to otaháme nebo vezmeme vozejk. Já jdu tamhle do Navy nás přihlásit a schodíme kufry, já jdu pro loď nebo domluvím co a jak, jo? Že domluvím co a jak tamhle v Navě, víš, tamhle je kancelář, tak se jdu zeptat, jak jsou na nás nachystaný a přijdu. Tak jenom, aby jste tady, tak jsem si říkal, jestli, ale to je vaše věc. To vypadá jak na lodi. Pod palubí to peč přikládá. Láďa jede lodí. Tady pracoviště kapitána. Tak je neděle, 16. Probudili jsme se už na lodi. Na lodi je skvělá nálada. Holky mají umytý hlavy, dělají nám kafe. Krása. Dobré ráno. A kde pak má moje princezna hlavu umytou? Jo. Chyba. Tak skvělý. Kapitán děkuje posádce. Pondělí 17. Jo? 17. června. Jsme po snídani. Koupačka. Vyrážíme dneska ostrov Šut. Tak pojď, akvabelko, pojď. Jo. Pecka. Díky. A houpiky.
Šéfe, Hektore. Masterchef. Dobře. Dneska bude bramborová. Murtarské brambory. Bramborová pokud. Tyjo, brambora. A já vím, kdy přijít. Masíčko. No, že vzorek, to chce vzorek. Kapitán to musí zkontrolovat, jestli to není zkažené. Aby to ukousal kapitán ze svoje něco. Díky. Kuchař musí takovou poznat. Dá se to. Tomu nic není. Je to v pořádku. Ty brďo, pěkný. Ten meloutan ale nedávej, ne? A my už si tady oslavujeme náš velkolepý příjezd, který příště bude ještě velkolepější. Ještě, že nás jako vyhodili z ty boje. Jo. Tak to bude rána. Tak už to jede. Dobře. Ale jsou šikovný. Výsavkové komando. Tak. Natočím to hladké přistání teďka. Myslím, že jim mine. Ne, teď to nějak zkusíme. Taky na to poslat to Šímovi. Dobré ráno, je středa 19. června. Jsme na severu Dugího otoku. Spali jsme dneska v zátoce na boji. A vyrážíme už na jih zpátky. Dneska spíme na Piškeře, na Kornatech. A má někde dole. Pod námi je nějakých 8 metrů hloubky určitě. Je vidět krásně na dno.
na tom kajaku někam dovnitř. Je středa 19. večer, dorazili jsme na Piškeno. Tady jsme byli v loni, jedna z nejhezčích marin vůbec. Tak, čtvrtek ráno, 20. června, jdeme na procházku a vyrážíme dolů, už na jih se vracíme. Dneska spánek asi na žírie, na boji. Romy, nejdeš dál, viď? Budeš v televizi. Je to pěkný, ty koordinaty. Tamhle někam plujem dneska. Dobré ráno, je pátek, 21. června a dneska slunovrat. A tamhle tyto jsou, co tady pařili celou noc, to je neuvěřitelné. Mám to nahraný. No, tyhle taky pařili. Aspoň tak vypadají. Skoro 40. My jsme se pařili. Nejhorší skoro. Spánek, jo? Já jsem to sundal ty hodinky a už je týden nemám. Úplně vyzůžené, já jsem vzůru. Od kolika? Od tebe jsem slyšel taky, 3 hodiny. No, ve 3, ve 4, furt. Víš co, Ráďo, možná, nevím, jestli to na tebe působí, ale on je zítra úplně kvíš. Maríně v Rogoznici. Čekáme na tankování. A nejsme sami. Koukněte za nás, kam až jdou lodě. Tamhle někde pak budeme parkovat. Ráďo, to jsme to ještě chytli dobře, když se podíváš za nás. Je sobota 22. června. Jsme zbalení, uklizeči už čekají. Motorky nabalený. Jedeme. Vedro, strašný vedro.